Hezký den. Dneska vám budu odpovídat na dotaz jedné ženy, která má dospívající děti. A myslím si, že mnoho z vás, kdo procházíte v něčem podobnou zkušenost, budete rezonovat. Přečtu vám její otázku. Dobrý den, Deniso. Děkuji vám za krásná slova. Stále sleduji na YouTube a moc mě baví. Jsou to témata, která mě hodně říkají a mohu říct, že mi i pomáhají. Nevím, zdali už jste narazila na následující téma, ale mě moc pálí. Mám vše, nebo skoro vše. Rodinu, děti, docela dobrou práci, spoustu koníčků, které mi dělají radost a hodně přátel. 25-leté manželství s mužem, který mi snad i rozumí, máme společné koníčky a i každý své. Jsme rádi spolu, jezdíme spolu sami na víkendy a podobně. Jediné, kvůli čemu se hádáme a řešíme, jsou naše pubertální děti. Bohužel s tím hodně bojuji. Nelíbí se mi, jak žijou moje pubertální děti. Snažím se je trochu motivovat, trochu inspirovat, trochu s nimi víc komunikovat, trávit čas. Oni už moc nechtějí, to je normální, to je fajn, respektuji to. Můj muž mě moc nepodpoří a pak vznikají situace, kdy je mi všechno líto, děti už s námi nechtějí být. Nechtějí s námi trávit čas, muž moc se mnou taky ne, jen občas a něco. Já jsem moc aktivní, on spíš pohodář a trochu lenoch. Ale vyjedeme občas na kole, jdeme se i projít a máme společné přátele, kam jezdíme, anebo si zveme návštěvy, takže takový normální rodinný život. I přesto přeze všechno jsem stále nespokojená, nejsem šťastná. I když vím, že bych měla. A do toho všeho cítím, že mám silné úzkosti, brečím, nemohu moc dýchat a je mi vše tak strašně líto. Proč se mnou dcera nikam nechce? Je jako on, vyčítám mu to, že jsou oba takový peciválové, že nechtějí dělat nic dohromady. Proč musím být furt sama a všechno dělat sama? I když se mnou občas něco dělají, vaříme společně a tak dále, manžel mě nechápe, říkala jsem mu to, že se někdy necítím moc dobře, že je mi dost smutno a pak dcera něco řeší a je na mě moc ošklivá a on se mě skoro nezastane a já jí seřvu a jdu pryč a brečet. Teď jsme hodně společně doma a mě to strašně stresuje. Potřebovala bych být doma sama, nebo jen s mužem, nebo s lidma, kteří mě mají rádi. Mám totiž pocit, že mě vůbec nemají rádi a tak dále. Mohla bych psát stále dál. Mám skoro vše a přesto nic. Chtěla bych být šťastná a spokojená a nic neřešit. Já moc děkuji za otázku, kde se zbíhá hned několik témat. Jednak jsou to dospívající děti, je to vztah s mužem, jsou to vlastní pocity a jsou to úzkosti. Tak já se pokusím zareagovat na ta různá témata, která tam vidím. A začnu tou pubertou. Já, když jsem tenhle dotaz četla, tak jsem si vzpomněla na moji dobrou známou, která dneska už má 20-letou dceru. A my jsme u nich byli na návštěvě loni v létě, bylo to v Dánsku, oni tam žijí. A ona se dívala na naše děti a na Pedra a říkala, ten Pedro, ten je tak roztomilej. Přesně taková byla naše holčička. Pedrovi je teďka 6 let. No a pak říkala, jenže když jí bylo 12 let, tak jsme přišli o dceru. A trvalo to dalších 7 let. A to znamená, že v průběhu těch 12 až 19 let se s tou dcerou z jejího pohledu vůbec nedalo komunikovat. A ta dcera opravdu šla tak, že všechno bylo špatně, maminka byla špatně, její práce byla špatně. A tahle moje známá, ona pracuje taky jako lektorka v oblasti intimity a vztahů. A její dcera najednou přešla na to, že všechno je to trapný, že se to vůbec nedá vydržet a tak dále. No a dneska je dceři už 20 let a vzdělává se v oblasti sexuologie a v podstatě jde ve šlep jejich svojí maminky. Nicméně tam byla ta šílená 7letá fáze, kdy ona s tou dcerou nemohla nic. A z toho roztomilého děvčátka, milovaného, milujícího, zkrátka na těch několik let byla pro ní, jak ona mi to líčila, úplně cizí osoba. A
Pravděpodobně ne ve všech rodinách je ten průběh toho dospívání takový silný ve všech ohledech, a tady opravdu v mnoha ohledech byl, s tím, že to mělo happy end, ale trvalo to dlouho. A to je třeba mít na paměti. A já jsem uvedla tenhle příklad, protože to může pomoct někomu trošku získat odstup a říct si OK, prostě to, že si řekneme dobrý ráno, je fajn a nechtějme nic víc. A ono to zase přejde. A je to v podstatě ta fáze, kdy jako děti se odtrháváme, jo? V tom dospívání se odtrháváme od té svojí původní rodiny a připravujeme se na ten vstup do svého vlastního života. A někdy k tomu hold patří to, že potřebujeme znegovat všechno, co jsme doma dřív měli a co jsme milovali. A současně pro rodiče je to v podstatě ten první krok k té přípravě na to, jak se říká, že děti pak už vylétnou z hnízda. A ten čas toho dětství, kdy potřebovali a milovali naší pozornost, a mnohdy to bylo 24 hodin denně téměř, tak ten už je navždycky pryč. Tenhle čas už se nikdy nevrátí. A i když žena, která mi otázku poslala, píše, že je velmi aktivní, má mnoho přátel, má mnoho koníčků, tak stejně to, že tam najednou mizí takový ten láskyplný vztah s dítětem, které vyrostlo do někoho, kdo už nechce tak komunikovat, kdo už nechce být spolu, tak ono to bolí a je tam jako díra určitá, je tam určitá ztráta. A ta výzva v tom je, jak vlastně naplnit ten svůj život, i když tahle část mého života odchází. A samozřejmě neodchází na dobro, je to pravděpodobně přechodné období, které je takhle víc dramatické a bolavé. Nicméně ta dospívající dívka už nikdy zpátky nebude tou roztomilou holčičkou, kterou byla dřív. A zůstane tam určité vákuum, které je potřeba naplnit dalším něčím. A já bych k tomu řekla naplnit sama sebou. Protože někdy to, že žijeme spoustu aktivit a potkáváme se spoustou přátel, ještě nemusí znamenat ten naplňující život. A to je pravděpodobně i to, na co ta zatelka naráží. A to znamená, že přesto, že je aktivní, tak můj pohled je, že pravděpodobně to došlo do fáze, kdy je potřeba něco nového. A jedna z věcí, kterou ta zatelka psala, byla i, že se potýká s úzkostí. Úzkost většinou souvisí s tím, že my jsme v životě měli nějaký impuls, bylo něco, co jsme chtěli udělat a nedovolili jsme si to, protože se to nehodilo, protože nebyl dobrý čas, protože jsme si řekli, že na to nejsme dost šikovní a tak dále. To znamená, že je tam určitý impuls k aktivitě, něco udělat, něco říct, něco vytvořit. A my, když si to nedovolíme a vlastně stáhneme tu svoji energii zpátky, tak to můžeme v první fázi prožívat jako frustraci, jako vztek. A když ten vztek dlouhodobě potlačujeme, tak on se může překlopit do úzkostí, do depresí, do úplné ztráty energie. To znamená, že to moje doporučení by bylo vlastně rozmotat to klubíčko zpátky, protože ta úzkost je až výsledek něčeho, co začínalo mnohem, mnohem dřív a je dost dobře možné, že tam byly nějaký impulzy, něco říct, něco udělat, něco tvořit, co se nehodilo, na co jsem neměla prostor, co by tomu řekli ostatní, musím se věnovat něčemu jinému. A když tohle něco znovu najdeme, když se k tomu vrátíme a začneme to žít krok za krokem, den za dnem, tak znovu získáváme svoji energii, znovu získáváme svoji sílu. Můj pohled je, že pro tazatelku teď přišlo období podívat se hlouběji k sobě sama, protože děti už jsou větší a navzdory těm aktivitám všem ostatním tam vzniká určitý časový prostor, který v podstatě už se nedá zaplnit tím, že udělám něco víc. Protože tam není ta radost z toho. Není tam radost z toho, že udělám další aktivitu a potkám se s dalším člověkem a tak dále. Proto doporučuji obrátit ten pohled zpátky k sobě a
Využít to jako příležitost, i když to v té první fázi bolí a vypadá to jako určitá ztráta, tak ale současně i ty náročné situace, jak já věřím, se nedějí nám na úkor, aby nám ublížili, ale ve výsledku se dějí pro nás. A někdy ty objevy, to zlato našeho života, najdeme díky tomu, že procházíme něco náročného. A díky tomu najednou po určité době začneme mít nový úhel pohledu, začneme vidět nové příležitosti, prožijeme a objevíme něco, co bychom předtím neměli, protože bychom si žili dál tím svým spokojeným životem. A můj pohled je, že žena, která se mě ptá, vlastně teďka pomalinku pozvolna opouští, minimálně v té intenzivní podobě, tu roli maminky a potřebuje objevit sebe sama nějakým novým, hlubším způsobem. A v první fázi je tam určitá bolest a prázdnota, protože to něco ještě naplno nežije, ale postupným objevováním, vnímáním sebe sama, i tím, že si dovolím to ticho, i tím, že si dovolím všechny ty pocity, tím, že si dovolím všechno tohle cítit a vyjádřit, aniž bych to odsuzovala, aniž bych se snažila to nemít, aniž bych to analyzovala, tak se něco uvolní a spolu s tím, jak to něco odejde, tak najednou může pod tím být hmatatelné to, co se má jakoby zrodit. Konkrétně, co bych doporučila jako kroky, co vnímám já ze svojí zkušenosti, že v takových případech pomáhá, co to vlastně je, jak vytvořit ten hlubší kontakt se sebou sama, jak vytvořit hlubší kontakt se svým tělem, je například skupiny pro ženy, kde ženy hodně vedu k tomu, aby vnímali sebe sama, svoje tělo, svoje pocity, aby osvobodili svoji energii, aby odložili to, co už nepotřebují a začali tvořit to, co jim dává smysl. A to je v podstatě takový základ, řekněme, všech mých seminářů, ať už jsou to skupiny pro ženy, nebo třeba i desetidenní výcviky masáží, který bych mimochodem také velmi srdečně v daném případě doporučila, protože je to velmi transformační kurz, který nám nesmírně silným způsobem pomáhá najít sebe sama a být sama sebou. Přestože se pracuje skrz tu masáž, ale ta masáž je jakoby prostředek. Je to vědomá práce s tělem, která vede k tomu, abychom lépe cítili, prožívali a žili sebe sama a tvořili ze svého hlubokého jádra něco, co nám dává smysl. Takže to už je takové větší sousto, ten výcvik trvá 10 dní, ale má zásadní vliv na náš život. A nebo ty ženské skupiny jsou takový kratší formát, většinou je to celá sobota a půlka neděle. A i tam lze najít takové klíčky k něčemu dalšímu v životě. Taky připravuju na září 2020 novou formu semináře, která bude s mým živým doprovodem, ale online. To znamená, že já budu s tou skupinou žen, bude to pro ženy, a budu s nimi procházet postupně ten měsíc. Budeme se potkávat každý týden na pár hodin, každý ze svého domova, takže se to velmi snadno dá integrovat do běhu každodenního života. A bude to zaměřené na téma, které je pro nás ženy velmi, velmi důležité. Je to láska k sobě. A to je ten třetí impuls, který jsem měla, když jsem četla dotaz. Protože když milujeme sami sebe, a když jakoby máme sami sebe, tak se nás tolik nedotýká, co o nás nebo nám říká někdo druhý. A může to zabolet, ale není to tak hluboké drama. A my dokážeme spíš odstoupit od toho a třeba když ta dcera řekne něco hnusného, bolavého, tak tam namísto té reakce uražení nebo zranění může najednou přijít soucítění, že ten pohled se obrátí z toho zraněného já na ní a třeba začnu vidět, aha, ona prožívá svoje emoční muka, ona vlastně prochází něco velmi náročného, proto je tak nepříjemná, protože jí se dobře nedaří.
A to dokážeme, když máme určitý základ lásky v sobě. A v podstatě tu lásku pak, ta láska prostupuje všechny situace a všechny vztahy, ve kterých se nacházíme. A když máme tu lásku jako základnu, tak je to láska, kterou cítíme samozřejmě i sami k sobě. A láska, kterou vnímáme i v kontextu toho života. A to je právě to, co nám umožní, i když je na nás někdo hnusnej, tak vlastně vidět ty jeho nebo její vlastní muka, to, z čeho ten člověk vychází a proč se chová, jak se chová. A najednou tam nepřichází to, že mě to zraňuje, že mě to uráží, ale spíš se mi otevírá srdce, když vidím jeho nebo její bolest. A tohle je taky cesta. Pochopitelně, když jsme v sobě velmi zranění a nedovyživení, tak se nám tohle dělá hůř. Proto říkám, kultivovat lásku k sobě jako takovou základnu našeho života. A právě i na tohle téma, protože vím, jak je důležité, jak je zásadní, zejména pro nás, pro ženy, protože láska je naší esencí a to je to, co vždycky hledáme v životě, hledáme to všude kolem sebe a je to v takovém naše jako celoživotní směřování. No a ten hlad po lásce se začne tišit ve chvíli, kdy pochopíme, že ten zdroj lásky máme v sobě. Proto jsem taky připravila tu online skupinu, kterou otevřu v průběhu září. Bude probíhat ve 4 týdnech, vždycky několik hodin v jednom týdnu. A ještě ji nenajdete na webu, ale možná, když se díváte třeba ze záznamu o několik dní později, tak už najdete. Já vám sem přidám ten odkaz. A tahle skupina, nazvala se mi Tvoje láska, tvoje síla, tak už brzo bude otevřena i pro vás. Já moc doufám, že to pomohlo nejenom tazatelce, ale i těm dalším z vás, kdo mě teďka sledujete a že si z toho odnesete co nejvíc inspirace do vašeho života, do vašich vztahů. A znovu vám chci připomenout, abyste každou, ale každou náročnou situaci ve vašem životě chápali současně i jako příležitost. I když jsou chvíle, kdy to je nesmírně těžké, kde je hodně bolesti, kde nevidíme nic jiného než ty ztráty, ke kterým došlo, ale když si dovolíme odložit, odbrečet, odvstekat takovou tu největší bolest, tak najednou vzniká prostor. A my se pak přestaneme dívat na ty dveře, které se zavřely, rozhlídneme se a zjistíme, že máme většinou spoustu dalších otevřených dveří, že máme bezpočet dalších cest, po kterých se můžeme vydat a začneme chápat, že tenhle náš život je plný příležitostí. Moc vám přeju, aby tohle byla perspektiva, se kterou se probouzíte a usínáte každý den. Pokud vás tohle video inspiruje, určitě jej sdílejte mezi svoje přátele. Další zdroje najdete na mém webu denisapalečková.cz a já se opět moc těším na viděnou.